11 talentovaných bratrů. To je nějaká firemní jedenáctka, co? Rovná se neporazitelné. Ty chlapce musíte vidět. My jsou jediní hráči, kteří vezou fotbal naprosto vážně. Fotbalové mužstvo. No to jsem opravdu zvědav, ale zázrak. Jenom aby taky uměli pořádně střílet. Slavná komedie. Klub Zubova jedenáctka se rázem stala senzací. Hledám mladé talenty pro doplnění národního mužstva. Klub Zubova jedenáctka. Ve středu ve 20 hodin na CS Filmu.